Takže my jsme letní přípravou začali 6. května a končili jsme 26. června. Bylo nás zhruba 20 hráčů plus 2 golmani. A zvláštní byla v tom, že jsme pořád nevěděli, jestli se bude hrát krajský přebor nebo druhá liga, což jsme se dozvěděli až v druhé polovině června. Před závodní období jsme začali vlastně 1. srpna, nejdřív suchým tréninkem na suchu, a let jsme začali 5. srpna. Přípravu máme relativně vlastně za sebou, odehráli jsme 5 zápasů, jeden s Ústím, to byla porážka 10-4, pak jsme hráli dvojzápas s Chebem, to jsme prohráli jednou 3-2 a jednou 4-3 po nájezdech, no a pak jsme hráli dvakrát s Děčínem a to jsme dvakrát vyhráli, jednou 6-3 doma a jednou u nich 2-1. Takže víceméně tu letní přípravu i ten vlastně ten srpen na tom ledě vlastně hodnotím pozitivně. Je nás momentálně, nebo ten srpen nás bylo 30 hráčů plus 4 golmani. Samozřejmě muselo pak přijít zúžení a pro sezónu si nechceme nechat zhruba 23 lidí plus 3 golmany. Ten počet je trošku větší, než by asi měl být, ale je to proto, že kluci chodí do práce, dělají i na šichty, takže my potřebujeme prostě mít širší kádr. A ten cíl pro tu sezonu? Cíl pro sezonu je jednoduchý, je záchrana. Myslím si, že druhá liga je ideální soutěž pro město jako je Karaň. No, my vlastně máme teď ještě poslední zápas v Chemnicu v pátek, příští týden 6. září. A to je vlastně naše taková generálka a pak vlastně máme skoro 10 dní na přípravu prvního mistrovského utkání v Táboře. No a další zápas hrajeme doma s Ústím. Takže no, připravovat se budeme co nejlíp. Samozřejmě je dost toho, co nacvičit nebo co zlepšit. Takže věřím, že se na to jakoby dobře připravíme. Sice ten začátek máme opravdu těžký, to rozhodování nás, jak bych to řekl, no máme těžký, takže, ale nedá se nic dělat, je to prostě tak to je a věřím, že to zvládneme. Bylo něco, co tě potěšilo v přípravě? Určitě přístup hráčů. Jako na to, že chodí do práce, ta druhá liga si myslím, že je náročná soutěž, protože to nejsou že profesionální hráči, hrajou vlastně dvakrát víc zápasů než v krajském přeboru. Jezdí se daleko dál, my hrajeme třeba, máme tam Hronov, což je nějakých 250 km, Vrchlabí, Tábor, takže ty hráči si musí brát i že jo, dovolený a tak dále. Takže že určitě jsem spokojený s přístupem těch hráčů, že jsou vlastně schopní po té práci podávat takovýhle výkony na tréninku. Vzkázal bys něco fanouškům před tím prvním zápasem? No určitě bych jim chtěl poděkovat za minulou sezonu, což bylo podle mě něco, co jsme nikdo nečekali. A určitě trošku trpělivosti, protože přece je to obrovský skok. My vlastně máme složený tým tady z okolí, z hráčů z Kadaně, Chomutová, Klášterce. Nemáme prostředky na to, aby jsme si koupili hotový hráče, kteří už mají víc jakoby let v té druhé lize, nebo i z první ligy třeba. Takže určitě tu trpělivost a věřím, že my určitě uděláme pro to maximum, aby na konci sezóny jsme byli všichni spokojení, nejenom my, ale i fanoušci.